Čau, tady Dítejn a já vás zdravím. Už jsem na cestě na Landgraf, jdu s Várem, s Countdownerem a tady za mnou teď sedí Mrázek. Čeká nás asi 3hodinová cesta vlakem a myslím si, že se máme celkem zatím dobře. Máme se na co těšit. Koukáme na film a je celkem pěkný náročný a všichni doufáme, že se nám bude na turnaj dařit. Já doufám, že mi budete fandit a že si budete přát, abych to vyhrál, protože já to budu chtít vyhrát. A teďka uvidíte takový krátkej sestřih z naší jízdy, co natočím, podle nevím, kolik toho bude. A uzvu se zase zítra, takže se mějte krásně, fandíte mi na turnaj a užijte si čtvrteční večer. Čau. Konečně můžu mluvit na hlas. Jsme ve starém městě Uherského Hradiště. Právě teď tak jsme na cestě na Landgraft a myslím si, za náma jdou nějaký lolkaři. Já jsem jim chtěl říct, jsem říkal klukům, hele kluci, co kdybychom se zastavili a řekli jim, že jestli neví kam mají jít, takže jim poradíme. A Fáli řekl, jsou to lolkaři, necháme je ztratit. Já nevím, jestli jsou to lolkaři, ale Fáli je zmrt, to si pamatujte. To slovo musím vypípnout, takže to slovo, který jsem řekl, tak bylo čuňák. My jsme na cestě na Landgraft, tohle bude pravděpodobně poslední vlog z dneška, takže jakmile řeknu čau, tak skončí video, pravděpodobně já nevím, a další video dostanete, já jsem si úplně ztratil, já jsem černej teďka. Další video tak dostanete pravděpodobně zítra, až vstanu, tak natočím první, já tam vůbec nejsem teď na té kameře, protože tu nejsou pouliční lampy, ale stačí, že slyšíte můj magický hlas. Takže zítra... Takže zítra natočím další video a zase večer ho vydám. Mějte krásný večer. Nevím, kdy tohle video vyjde. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte subscribe. Pokud se vám líbilo, dejte like. A mějte se krásně. Uvidíme se zítra. Čau, Dítejn celou.